Takže ahoj u dalšího dílu ze Soul Masku s Hartlikem a dneska se doufujeme, že podíváme se do toho chrámu, protože tady v kasárnách barbarů jsme získali posvátný kalichy nebo nádobu, jo, nádobu na uctívání a dneska ji se pokusíme použít. Píše, že nás tam čeká šavlovzubý tygr, takže asi velmi nebezpečný zvíře. No a půjdeme ho zabít, jo. Máme už bronzovou výbavu, takže to je v pohodě. Ale ještě by to chtělo nějaký léky lepší. Což je varný sklen, který jsme si otevřeli minule, takže si ho vyrobíme. Takže minutu je to varný sklen je tady. Kdybychom chtěli ještě lepší esence, tak potřebujeme kešu a práškovou síru, což ještě nemáme. Ale těch 80 HPček, jako myslím, bude fajn. To de facto obnoví životy okamžitě. Takže doufáme, že bude to v pohodě. Použití obnoví 150 HPček, kostní esence, sádra. Sádru tak ještě nemám běžně. Takže na sádru se někdy musíme podívat, jo. Takže já vezmu si ten stolek a půjdeme si ho někam umístit. Tady to máme jaký velký? Není velký zas tak. Jo, takže opravdu máme esence alové hotový. Můžeme tady herbicidy na zničení plevele, pesticidy, takže otrava sranč, kyselá tekutina a další. No ale my potřebujeme to esence, takže vyrobíme si jen tak 10 kousků, což jsou 2 minutky. Takže jakmile budu mít to vyrobený, tak se zase uvidíme. Asi před vchodem. No, jsem před chalupou, ale než se vydáme, tak si půjdeme ještě varný stojan, aby jsme si uvařili nějaké jídlo. Ne, jen to pečený maso, takže zase 50 sekund, takže počkáme 50 sekund. Takže poslední sekundy, barný stan bude na světě. Odstava. Takže kam ho umístíme? Vypadá, že je zase malinký, takže to je super. Tady varný stojan, ten už máme. Jasně, to je na alové vera. A my potřebujeme vařič, tak ještě jednou. Člověk se splete. Vařič. A na to potřebujeme keramickou formu. Jo.
by měla být tady, myslím, jo. Máme. Takže vařič. Ale ten jde docela rychle, takže to je z těch základních. Takže vezmem, to vrátím zatím zpět. A jdeme si ho umístit. Ten už je trošku větší, takže... Jo, takže máme tady opravdu toho i pečený maso, tady můžeme dělat prostě pečené vzácné maso. Nemáme a víno tak nemáme, jinak všechno můžeme dělat. Pečené brambory. Ale spíš se budeme asi zabývat hlavně těma věcmi, které jsou jakoby náročnější. Nemají jedinou surovinu, ale mají víc. Třeba tady ty pečené brambory už nosí plus 40 nebo takhle, takže určitě budeme jíst. Takže zkusíme vyrobit jen tak 10 kousků. Takže brambory se nerozpadají, když budeme mít, ale tohle to se nám rozpadá 7 hodin, takže opravdu vyrobit jen co sníte a zbytek nechat být. A je vidět, že vaření ještě nemáme, takže tady si ho pěkně vyexpíme. A... Takže já počkám do rána, jakmile se bude svítat, tak myslím si, že můžeme jít na cestu. Takže máme ráno, ale bohužel počasí není jak moc slavný, ale to vůbec nevadí. Na cestu se vydáme, předpokládám, že cestou bude to v pohodě. Takže vezmu si tady mistra válečníka. Ale nemáš něco těžkého, jídlo, jo, to jde. Takže já si vezmu tady alpaku. Označíme si, kudy pojedeme. Takže jdeme tím průsmykem nahoru až dolů a do toho starověké pyramidy. Někudy tudy vyjedeme. A nebo ne, můžeme to vzít i tudy vlastně, takže bych to vzal tady, tedy. A pak to dál takhle spodem. To bude asi nejlepší. Jsem tak rychlej, že zatím nás nic nedohání. Myslím si, že za 3 minutky tam budem, takže... Jde mu to dobře, takže další značku, což bude někde tady, jo, to půjde, takže
Jo, já to musím vyjet nahoru a pak zatočíme. Jak vidíte na alpace, to je velmi rychlý přesun. Ukaž, jak to dáš. Aha. Zabil už, jo? On zabil, skvělý. Tak si ho kuknem. Tyhle ty šelmy prostě, jakmile jste trošku dál na západ, tak se tam budou objevovat, takže musíte s tím počítat. No a teďka pojedeme přímo sem. Ať se cvičí. Takže alpaku asi nechám tady. No a tohle je z prvních věcí, co jsme tady objevili, což je tajemný portál Severní deštný prales. O této bráně se říká, že spojuje druhou stranu světa. OK. Dáme interakci, vidíme, že to chce zelený krystal, takže ho musíte mít u sebe. Co jsme cestou naštívili nějakou tu osadu, takže jsme vybili, máme, takže podržíme Ečko nebo tlačítko myši. No a portál je aktivovaný, takže kdykoliv teďka, když budu mít druhý portál někde, tak já v pohodě se můžu teleportovat, což je třeba portál tady. Takže odsud můžu se teleportovat teďka sem. Stačí jen na to šláhnout a jak vidět, bych se přeportoval sem. A stálo by mě to 250 energie masky. Takže se podíváme na další.
Takže to byla docela rychlá cesta. Kdybych to šel pěšky, tak jako několikanásobně by to bylo delší. Tady je interakce, jo. Takže tady si vyberu toho tygra. A je tu potřebná síla vědomí 5, 40 a 55, takže my máme pouze 4 šavlozubého tygra. Stříbrnýho, protože máme vědomí 5, na většího nemáme. A tohle to je on. Vypadá, že se nám vyjasňuje. Takže bude hezky. No, vypadá, že by to mohl být on. Ten šavlozubý tygr. To je tamhle vzadu, ještě se podívám. Když už jsem tady, tak to trošku probádáme, pochopitelně. Nic to není. Tak tohle to je pyramida. A když se podíváte, je opravdu velká. Nejde mi to vyskočit na ní. Zkusím ještě tady, nejde. Takže, jak se dostanou nahoru, když nejde vyskočit na tu pyramidu, aby se zachytil a lezl, takže rád bych se podíval nahoru tady. Nebo asi tak jednoduchý, a nebo to bude tak jednoduchý, že stačí po schodech vylíst. Seznam křížících se serverů. Aha, takže tady můžu přehoupávat ze serveru na server. Takže tady nic není. A tady je to nejkratší tomu uctívači. No a tady je nějaká... A? Jo, takže člověk si k tomu jen přijde, zmáčkne Ečka a může si přečíst nové poznatky. Takže já se skočím dolů. Tady se skočím, ať si moc nenakruču. No. Jo. Tak jsme si trošku natloukli, ale... Ale to je v pohodě. Tak jdeme zkusit uctívat tu, tedy. Takže podržení Ečka, dám tyhle ty věci, mám je u sebe, takže je to nádoba uctívače, což víme, proto jsme předminule ten úkol dělali. Šli jsme do Barbarum, tam jsme zabili válečníka, skvělého hlavního, kterého jsme dostali
uctívací nádobu, krev je ze zvířat, kosti jsou ze zvířat a prémie čerstvé maso je z anakondy a myslím z piraňů i de. No, takže musíte si najít, co zvládnete a to si zabijete a budete mít prémiové maso. Takže teďka obětujeme to Ečkem, podržíme. No, já jsem si nedal. Jednoduchou věc. Nedal jsem si tam prostě. To je moje. No prostě jsem si nedal tam ohniště. Proto jsem dopadl, jak jsem dopadl. Takže já tam běžím naspátek. Aspoň vidíte, že to není zas tak úplně jednoduchý. Ze začátku si mě nevšímal, tak jsem si říkal, no tak to bude v pohodě. Tudy, tudy. Takže ještě musím trošku do boku. Jo, tady mám tu alpaku.
trošku a pořád je ten šavlozubý tygr tam. Jo, takže tam byl pořád. Ale kde je teďka? Tamhle je. Co to je? Takže asi ještě na něj nemám, ale... Ale určitě ho dám. Takže bohužel pro dnešek to nevyšlo. Takže... A nebo to dělám blbě. Tak já se pokusím zjistit co a jak a na příště si ho dáme. Protože ten tygr je dost. Dobrý. Si tady vezmu ještě ty poklady, tedy co je najdu. Dojdu si pro lamu a pojedu domů, bohužel.
Takže já se loučím pro dnešek, protože víc toho nedáme. Takže můžete mi napsat do komentářů, jak toho tygra do příště zabít, kdyby někdo měl návod nějaký použitelný. Budu rád. Takže u dalšího dílu se zanotujkem a nezapomeňte případně dát like, pokud se vám líbilo, a jestli chcete vidět další díly, tak si dejte odběr, ať vám nic neunikne. Takže u dalšího dílu The Soul Mask, zatím čus.